poznej a vyvaruj se žen, které jsou nevhodné. Tohle to se vám může hodit určitě v životě, jako když hledáte stálou partnerku, po případě ženu nebo matku svých dětí, a budete se chtít vyvarovat osudového omylu, který vás může stát velmi vysokou cenu, když třeba s vaší partnerkou odláte sdílet majetek nebo prostě tak. Tedy co je, čeho, na co si dát pozor v případě žen, když s ní začínáte, dejme tomu, jste s ní první 3 měsíce, navštěvujete se, funguje to, máte radost. Po těch 3 měsících de facto můžete říct, že jste ve vztahu. Pak třeba po půl roce začnete uvažovat, že se sestěhujete společně do jedné domácnosti a tak dále, rozvíjí se to. Na co si dá třeba v těch prvních 3 měsících pozor, na co se zeptat. Určitě první zásadní věc je dávat pozor na to, jaký vztah měla vaše partnerka nebo i má se svým otcem, se svýma rodičema. Ten otec hraje zásadní roli, protože ona vlastně ho má jakožto za vzor, protože její otec byl de facto první muž v jejím životě a ten jí vlastně určil to paradigma toho, jak ona přistupuje k mužům. A on jí vlastně učil, jestli muže respektuje, jestli poslouchá, co říká, jestli mu dává pozornost, když s ním mluví, jestli prostě má takovejhle vzor, který následně může uplatnit vůči svýmu partnerovi. Pak, když se zeptáte ženy, jaký byl její vztah s otcem, a ona řekne buď, že špatný, nebo že se nebaví, nebo že otec byl alkoholik, nebo že otec nebyl v jejím životě, že třeba zmizel, když jí byly 3 roky, nebo ho nikdy neviděla, tak už byste měli velice zpozornět, a může to být jedna z velkých červených vlajek, ve smyslu, že je možná na čase zpomalit s tou ženou a ještě zvážit, co dál. Je to o tom, že prostě ženy, které mají potíže, jakýkoliv tatínkovský, otcovský potíže, prostě v tom vztahu je to nabouraný, tak velice pravděpodobně budou noční můra i ve vašem vztahu, protože taková žena často není schopná vůbec ocenit jakoukoliv hodnotu, kterou vy přinesete na stůl do toho vztahu. A hlavně jí nikdo nenaučil to, jak respektovat muže, protože chlap, muž definuje lásku hlavně přes ten respekt. Jo, tam je to prostě tak, že vy, abyste s ním mohli mít vztah, tak vy od ní potřebujete respekt. A sami dobře víte, že to je velice nepříjemný, když vám ženská nedává respekt, tak to je prostě věc, která jakožto vás velice rychle od té ženský vzdálí, že prostě s ní velice brzo nechcete nic mít společného, protože prostě respekt je pro nás muže zásadní věc. Když se nám od té ženy nedostává, tak je to špatný. A tedy určitě dávat pozor na tohleto. A další věc ještě, ona třeba, jo, trochu to rozlišovat, když to vezmeme trošku víc do hloubky, tak ona třeba nemusela mít otce, ale mohl v tom její životě být někdo jiný, kterou hrál tu roli toho muže, mohl to být třeba silnej děda, nebo mohl to být strejda, nebo prostě někdo, kdo jako sehrál tu roli pozitivní a nějaký ten základ jí dál, aby prostě věděla, jak vlastně přistupovat k tomu muži, pak k tomu svýmu budoucímu partnerovi. Ale taky se mohlo stát třeba to, že měla takzvaného pusifikovaného tatínka. Co tím myslím? Pusifikovaný tatínek. To je z anglického slova pusy. Tím jsem si vytvořil takovouhle zdrobnělinu a spočívá to v tom, že to zase je tatínek na telefon, že prostě dcerunka vždycky zavolá a tatínek okamžitě přiklusá, tatínek všechno vyřeší, tatínek všechno zařídí, tatínek všechno zaplatí, nebo prostě jo, takovýhle způsob. A pakliže takovýhleho tatínka měla, tak to znamená, že pravděpodobně to též bude očekávat od vás, aniž si to ona sama třeba uvědomí, a
Opět, byť v jejím životě tedy tatínek byl, který se jako staral, který jí třeba měl rád, miloval, tohle to všechno, jakože tam bylo, tak stejně prostě i tohle to bude špatně, protože následně ona tohle to bude považovat po vás a to samozřejmě není úplně normální věc, takže trošku to i rozlišovat a věnovat tomu pozornost během těch 3 měsíců, co si s ní začínáte ten vztah, tak budete mít spoustu času nějakým způsobem přirozeným, nenápadným prostě začít tu konverzaci o těch rodičích a vytáhnout z ní co nejvíc informací, jaký tedy byl a je po případě vztah s jejím otcem, pakže je naživu. A samozřejmě i její vztah s její matkou hraje roli a tohle to všechno ty vztahy v té rodině hrajou velkou roli, ale s tím otcem je to nejzásadnější věc, protože prostě je to její vlastně de facto první muž v životě ve smyslu, jak k němu má přistupovat, jak on ji naučil, aby k němu přistupovala. Jo, prostě když to byl agresor, alkoholik, prostě dovedete si představit, co to způsobí, když jo, ona pak bude prostě hledat to též, bude vstupovat do vztahu s podobnýma týpkama, když prostě to byl naopak otec, který si nechal takový až moc hodnej, že jako vždycky nakakat na hlavu, tak prostě ona zase si bude myslet, že takhle to funguje prostě i v tom partnerství a tak dále. Takže pozor na ženu s tatínkovskýma problémama. Prostě tato žena může být noční můra ve vašem životě a je prostě zkrátka lepší nevstupovat do dlouhodobého vztahu či manželství či dokonce rodiny s takovým typem ženy. Další typ ženy, ženy, co potřebují neustále zachraňovat. Tím myslím třeba finančně, prostě, že ona není schopná prostě ničeho, nějaký jakožto samostatný funkčnosti, že vy třeba byste měli i ty úmysly jí jakoby zachránit v tom smyslu, že na tom není nějak ona extra jako dobře z různých důvodů a myslíte si jako opět, že ji zachráníte, že prostě, že vy, vám se daří dobře a jako holka se vám líbí a je i příjemná a všechno. Je to dost ošemetný, protože prostě chlap a ženská by jako oba měli být stát na vlastních nohou a nevyset na tom druhým a pakliže ona má nějak jakoby dlouhodobě hned hlavně od začátku jakoby tendence na vás prostě vyset, tak asi to nebude úplně dobrý a ono tohle to je vůbec těžký porozumět, že takový ženy jakoby jsou, protože jo, že třeba nemají tu snahu se nějakým způsobem sami jako postavit na vlastní nohy, protože žijeme, že jo, jsme v té západní části světa, kde prostě feminismus má jako velice silný zastoupení ve společnosti a ty feministky jako mluví o tom, jo, o té emancipaci, o té soběstačnosti a že ta ženská vlastně toho chlapa nepotřebuje. Ovšem na druhé straně je určitý procento žen, který prostě budou hledat chlapa, který se postará a ona se bude chtít de facto vést a vy tedy byste měli mít tohleto na paměti, že se vám to může stát, když jste úspěšný chlap, protože ta ženská samozřejmě má na to radar, jestli je ten chlap, jako jaký je ten jeho sociální status a ona prostě ona to vycítí během prostě chvíle, když s váma mluví, nebo když prostě ona se rozlídne, vidí prostě, jak žijete, jak bydlíte, tohleto a ona prostě ví. Takže to je další věc. Na co si dát ještě pozor, jsou ženy, které konstantně vy se vám třeba zmíní, že neustále bojuje o majetek se svým ex-partnerem nebo ex-manželem. Pakliže neustále bojuje s nějakým mužem prostě i po rozpadu toho vztahu, tak si myslím, že je to taky špatně, protože prostě většina lidí má prostě tendenci se domluvit rozumně a myslím si, že když ona bojuje s tím ex jejím majetek dlouhodobě, když prostě tam nedošlo k žádný dohodě, tak je velice pravděpodobně, že se to může stát i vám do budoucna s ní, že
momentě, kdy vy prostě, když to mezi váma skončí, tak vlastně, když byste s ní sdíleli majetek nebo něco, tak prostě ten boj začne s ní úplně stejným způsobem, protože nejspíš to má děvče v sobě a je to taky o tom, že prostě rozvedený holky jsou, je tam prostě větší pravděpodobnost, že tam je nějaký problém. Není to samozřejmě tak, že vždycky na 100% tam musí být problém, protože prostě lidi se rozcházejí a kde je ta vina, jo? Ta vina prostě bývá často na obou stranách a nedá se vždycky dogmaticky říct, že prostě ta holka má nějaký problém sama v sobě, když je prostě rozvedená, nebo když je to svobodná matka, nebo prostě tak. Ale tohleto video má prostě za cíl vám co nejvíc usnadnit ten vstup, pakliže o to vůbec stojíte, do toho dlouhodobého vztahu nebo rodiny a eliminovat tu pravděpodobnost toho selhání. A ty rozvedené ženy, ty svobodné matky a prostě tyhle ty ženy, které už mají za sebou tyhle ty drama rozvodový a tak tam prostě je ta pravděpodobnost vyšší, že něco je špatně. Takže na to je prostě potřeba dávat pozor. Ještě co je dobrý zmínit, de facto už jsem o tom mluvil, prostě ženy, které jenom berou, nic nedávají zpět, samozřejmě špatně vypozorovat to už třeba tím způsobem, že prostě za sebe nechává neustále platit, aniž nějak protestuje, nebo jo, třeba se vídáte už 3x, 4x, 5x a ona by furt jako očekávala, že platíte za ní, tak asi něco bude špatně, protože prostě jako nikdo, prostě soudný člověk nechce, aby za ní neustále někdo prostě platil nebo tak. Jo, takže vy už opět během těch 3 měsíců prostě tohle je takový znamení, že byste si měli dát pozor. Pak, co je další věc naopak, a to vám možná bude připadat zvláštní, ale naopak žena, která má tendenci neustále všechno za vás platit a dávat mnohem víc, než sama přijímá od vás, a ještě k tomu, že ona ani od vás není schopná nic přijmout. Jo, protože žena, která není schopná od vás přijmout prostě pozvání někam, nebo dárek, nebo prostě něco, tak prostě ona má prostě nabořený sebevědomí, nabořenou sebehodnotu. Pakliže to je jakoby extrém, že prostě nepřijímá nic, jo, prostě ideálně samozřejmě jednou zaplatí ten, jednou ten, prostě nějak se to vyrovnává, furt tam je ten balanc, ale pakliže ona sama není schopná přijmout nic a chce jenom dávat, tak ona stejně během toho vztahu se tím vyčerpá a následně si to uvědomí třeba za 2-3 roky, že furt dávala, abyste furt bral, přitom ona objektivně to tak chtěla, jo, prostě vždycky to tak bylo a nestěžovala si a třeba vy jste na to přistoupili, protože se vám to líbilo prostě, nebo jo, že jste si připadali teda dobře, že ona mě má asi strašně ráda, že furt dává. Jenže pak uplynou 2-3 roky a prostě ona najednou si třeba se změní a prostě si uvědomí, že já tady 3 roky jenom dávám a začne vás za to zpětně nenávidět, jo. Tudíž opět ten vztah končí de facto destruktivním způsobem a jsou to 2 strany stejný mince, ať prostě ona chce jenom brát, anebo naopak chce jenom dávat, tak je to v důsledku totéž. Jo, prostě musí tam být ten, že ona má to zdravý sebevědomí, tu zdravou sebehodnotu, že prostě měla dobrý vztah s rodičema a že prostě rodiče ji naučili, že se i dává, že se i přijímá, že se má ráda, ale že i musí mít ráda ostatní a že prostě ty ostatní jsou OK a ona je OK, ale když prostě tohleto ta holka nemá a je to prostě hozený tím způsobem, že je prostě buď to sebevědomí má tak zbastlovaný dolů, že jenom dává ostatním a nic sama nepřijímá, anebo naopak, že jenom chce přijímat, že je to taková egoistka, že prostě jenom ona a že chce jenom brát a nic nedávat, tak to jsou 2 strany stejné mince a je to špatně a prostě s takovouhle ženou byste si neměli začínat dlouhodobý vztah nebo začínat rodinu, protože asi tušíte, že to nedopadne dobře, protože vy ji nemůžete zachránit, vy ji nemůžete změnit, tyhle ty věci jsou hluboko v úrovni prostě v podvědomí té psychiky, ona je tak postavená od těch rodičů a tyhle ty věci trvají léta, než se vůbec s tím nějak pohne a ta holka musí chodit léta na terapii,
a třeba ani potom se prostě nezmění, jo. Takže tam byť to může znít jakoby jakkoliv nesoucitně nebo krutě, nebo prostě, jo, o tom to není, tady se čistě bavíme o tom, že aby vy jste se vyvarovali problémů, a když se chcete vyvarovat problémům jakýmkoliv v životě, tak víte, že musíte být důsledný, musíte dělat selekci, musíte prostě si rozmyslet s kým, co a jak, komu věříte, komu nevěříte, prostě co chcete, co nechcete, to si všechno musíte v životě určit a tyhle ty videa vám v tom mají na pomoci, abyste učinili to správné rozhodnutí s tou správnou partnerkou a prostě neskončili v rozvodovém řízení, který se bude táhnout rok a který vám psychicky veme mnohem, mnohem víc, než vám dal ten začátek toho vztahu s ní, protože všechny vztahy jsou na začátku krásný a vášnivý a prostě to může být, prostě si můžete cítit, že jste prostě v nebi a tohleto, že to je pecka, ovšem za 3, 4, 5 let všechno může být úplně naopak a vy můžete litovat toho, že jste si kdykoliv s ní cokoliv začali. Takže mějte tohleto na paměti. Ještě k tomu zmínil jsem terapie, prostě když ta holka má terapii psychickou, chodí k psychoterapeutovi a chodí k němu dlouhodobě, je pravděpodobný, že tam je problém s rodičema. Opět otec, matka nebo prostě něco se stalo v rodině a ona prostě má dlouhodobý problém, který s velkou pravděpodobností stejně nakonec vyústí v konec vašeho vztahu a vy prostě nebudete vůbec vědět, která bije, jo, třeba si řeknete, no tak jo, ona jako pracuje na sobě, to je správně, ano, ale otázka je, jo, jestli ta její práce k něčemu vede dlouhodobě. A otázka je, jestli vůbec je možný, když má někdo extrémně silný jakoby trauma v dětství, jestli vůbec ten člověk může mít dlouhodobý normální vztah. Jo, protože de facto všichni jsme biologický prostě jednotky, které nějakým způsobem jsou naprogramované, nějakým způsobem fungují. A když je to v tom dětství rozbitý, tak tohle to většinou vede k sebedestrukci, anebo popřípadě v případě žen, že ta žena má tendence prostě vlastně veškerý to neštěstí, který prostě prožila v tom dětství, třeba od toho otce nebo jo, i v té rodině, že byla nějaká patologie, tak ona prostě to bude házet na toho svého partnera, protože ten je nejbližší a prostě stejně on se dostane do té role toho emocionálního tamponu, ať chce nebo ne, protože když s ní prostě žije, tak že jo, s ní sdílí i ty emoce. A následně se v ní ukážou prostě ty destruktivní emoce a tyhle ty věci, které třeba se v holce, která pochází z běžné normální rodiny, kde ty vztahy tak nějak fungovaly v normě, tak tyhle ty destruktivní emoce se v té holce neobjevějí. Jo, takže co se týče tohohle, tak prostě holky s dlouhodobou terapií, a teď prostě nemyslím, když chodí na prostě terapii, že jí někdo umře a ona prostě půl roku potom chodí na terapii, to jo, to jako není, je potřeba vždycky to rozlišovat, ale myslím dlouhodobý prostě terapie, tam je potřeba spozornět a není to o tom, že vy se dozvíte, je prostě ona chodí na terapii, nebo je ona prostě měla špatný vztah s otcem, tak já se na ní za to vykašlu, to ne, to je prostě to takhle nelze brát doslova to, co říkám, to je tohle čistě prostě jakoby schéma, návod na to, na co si dát pozor a co očekávat a jak moc se s ní svazovat ve smyslu třeba sňatek děti, jo, protože to jsou ty základní věci v životě, které prostě nechcete, aby se vám podělali, jo. A vy prostě, když uděláte takovouhle zásadní chybu, že prostě přehlížíte ty rudý vlajky, ty červený vlajky, typu, že takový ty stopky, že se vám něco nezdá, že prostě ty její reakce najednou jsou jiný, že prostě ona, jo. A máte na to ty 3, 4, 5, 6 měsíců, protože prostě lidi se nestěhujou, když jsou aspoň trochu rozumný, tak se nestěhujou k sobě po prvním měsíci. Jo, oni prostě se stěhujou třeba po půl roce, protože oni se poznávají a oni chtějí vědět. Stejně prostě každý člověk, každá ženská nebo každý chlap se dokáže přetvařovat maximálně 3 měsíce, ale pravda je, že když spolu nežijete, tak to je možná díl, ale minimálně ty 3 měsíce prostě vy vidíte de facto fiktivní obraz té osobnosti
té vaší partnerky nebo partnera. To je prostě té fikce a teprve ta vlastně realita přichází po, já nevím, po půl roce. Jo. Takže všechno má svůj čas a vy de facto, jak jsem nad tím třeba přemýšlel, tak prostě člověk by de facto měl třeba tu rodinu s tím člověkem založit, až když prostě pomine tahle ta první fáze toho těch 3, 4, 5, 6 měsíců nebo toho prvního roku, kdy pomine taková ta první poblázněnost a někdo tomu říká chemie, ta extrémní přitažlivost a teprve pak vlastně vy vlastně vidíte, co je to vlastně za člověka, jo. Takže ono, takhle to ta příroda prostě, ta evoluce zařídila, že jo, ty víry těch hormonů, prostě ty různý chemický reakce v mozku, když jsme s tím novým partnerem, tak prostě ty vlastně jako zaručujou to pokračování toho vašeho genomu, toho té vaší genetiky, kterou vy skrz tu vaší partnerku pošlete dál a ona vlastně spojí, že ty svoje geny s těma vašima, tak takhle to je, že prostě ta evoluce se nestarala příliš o to, jaký vy budete mít život, ale hlavně, aby vlastně ty vaše geny se poslaly dál, že jo. A proto se, a to, co už je vlastně po tom, co jsme si tady my prostě vytvořili, to rozvodové právo a soudy, a to už není tématem tohohle videa, ale prostě vy se tomuhle tomu asi chcete vyhnout a tohleto video by vám k tomu mohlo jakoby dopomoct, že vy prostě si zvolíte moudře, s rozvahou, dáte si na čas a pravděpodobně nebudete litovat, když budete mít tyhle ty informace. To, že máte tyhle informace, tak vám zvyšuje pravděpodobnost, že nebudete litovat pozdějiš.